si to letos rozdají jenom na tratích. Budeme doufat druhou variantu. Mimochodem asi už zakopali Alešovu sekeru, protože servisní místa mají Thank you.
Díky, Baďoru. My si přijíždějí pro příčku 14. v České Mistráku a 16. celkově. Tady Bohemia, bylo to bez problémů. Nebylo to bez problémů. Nepřekvapuje mě to u tebe? Máme problém s prvníma sekce. A je to jedné, jestli by se blokáme středu, prostě vždycky první sekce nám nejde. Tak na Bohemiu máte minimálně celý rok, abyste se na to mohli připravit. Díky moc. Rally 2, jo?